Dukla chtěla odčinit dva předchozí zápasy, ze kterých získala jediný bod. Ale soupeřem jí tentokrát byly houževnaté Litoměřice. Vstup do zápasu se nám vůbec nepovedl. Už ve třetí minutě se za Lundstrémova záda trefil Šalda. Dukla se snažila o vyrovnání a dočkala se zásluhou Robina Staňka pouhých 15 sekund před první sirénou. Tehdy ještě nikdo netušil, že další gól už nepadne a budou tedy muset přijít samostatné nájezdy. Jako první se rozjel Tomáš Čachocký, který se tradičním fíglem nemýlil. Na druhé straně zkusil Střondala Lundstréma překvapit, ale nevyšlo mu to. Ani druhý hlavský střelec Adam Zeman se nemýlil. Kosky svůj backendový pokus poslal mimo bránu. Matěj Pekr se trefil jen do gólmanovy lapačky. Naopak Šalda našel mezeru mezi betony. Tomáš Harkabus vsadil na kličku, ale narazil jen na připravený beton. Střelu Jánského nezastavil Lundstrém, ale jeho tyčka. Michal Poletín mohl rozhodnout, ale vypálil mimo.
Hamlets věděl, že musí dát, ale švédský golman udržel puk před čarou a Dukla tak získala i prémiový bod. Od hokeje si moc dlouho neodpočineme, protože už v pondělí nás čeká souboj s Českými Budějovicemi.